To se u dalšího videa. Dneska hrajeme Car Driving Simulator. Uděláme pětku, šestku, sedmičku a bude konec videa. Snad to dáme a jdeme na to. Prostě doufám, že to dáme. Je to hard, takže snad to dám a nebudu s tím mít žádný problém. Dělejte tak pomalej ten iPhone. Děláš si srandu. Lidi, všichni říkají, jak iPhony jsou rychlý. Já si říkám, že je hrozně pomalej. Tak, lidi, dobrý. Pokud tak jste měli mikrolagy. Mikrolagy budete mít na tom videu, čum to je? Prostě, já nevím proč. Ale prostě mikrolagy to má. Nevím. Fakt nevím, lidi. Fakt nevím proč. Má mikrolagy. Tak, jedem. Jedem, jedem, jedem. Tak dobrý. Dal jsem to, no, teď to bude trošku hard. To bylo hodně rychlý auto. No pokud byste chtěli další video s Car Driving Simulator, tak to napište do... Tak lidi, jsem tady zpátky a jdeme pokračovat. Musela jsem se jíst najíst, takže jsem ještě se najet a můžeme pokračovat. 60 tady je. Doufám, že to dneska zvládnem. Dobrý, lidi. Dobrý. Ale jednoduchý prostě. Tak, kdybyste chtěli prostě jít na můj Instagram, tak ho máte dole v popisku videa. Tak. Dobrý, zaparkováno. Je to naše jízda, ale mám zaparkováno. 3200. Next. Ještě dvě vlastně děláme. Je světlo, takže to restartuju. Tak, hop, hop. Uj. Dobrý. Pohoda. Easy. Jako ptáček je to easy. To easy peasy. Lemon squeezy. To je fakt jednoduchý. Nevím, co na tom máte, že je to těžký. Teď děláme druhý level. Potom budeme dělat třetí. A když uděláme třetí, tak je konec videa. A jo, bude hodně krátký tohle video, protože prostě tři levely je málo a jsou docela krátký lidi. Jako pro vás nebudou krátký, já vám to trošku můžu zpomalit, ale prostě, abyste to měli stejně rychlý, bude to editovat, budu to editovat, jo, prostě. A prostě všechno, faily, nemůžu se. Teď mi volal můj kámoš. Teď mi volal jenom můj kámoš. Jo. Furt. Continue, ale prostě teď mi volá můj kámoš, teď mi bude volat taky, takže já se bojím, že to nedokončíme, protože mi furt volá. Já bych dal tady střih a byl by jsem to hotový, ale tak si natáhnout aspoň na 5 minut tohle video, protože hej, 5 minut je dost a 5 minut se díváte na každý video prostě. Každý má 5 minut hlídnutí. Tak lidi, to by bylo vlastně ode mě vše. Tak zatím čau.